Přátelé, já vás všechny moc zdravím. Ten dnešní večer bude hodně speciální, protože vy víte, že na našich obrazovkách se znovu objevuje nebezpečné vztahy Seznamka, takhle jsem to řekl doslova, tak jak to je, protože jste si o tento typ pořadu hrozně moc psali a přáli jste si ho, protože byl veselý a já si myslím, že ta dnešní doba prostě taková je. No a my se vrhneme hned na tu první, která se chce seznamovat. Já prozradím, že se jmenuje Marta a pojďte společně se mnou fandit. Marti, hezký večer. Dobrý večer. Já musím říct ještě a dovysvětlit, že vlastně proč Seznamka a proč se vrací, protože ta dnešní doba je taková, jaká je, lidi se moc nepotkávali a ukázalo se, že sociální sítě na seznamování nestačí a že prostě ten osobní kontakt je strašně důležitý. Ano. Tak vám září oči. Jste natěšená? Jako ano, já se hrozně těším. A co když to nedopadne, ale? To nevadí, je to zkušenost. To je pravda. Marti, my jsme to dřív dělávali tak, jako že jsme dávali vybrat, ale teď jsme to udělali trošku kulišácky, že jsme vybrali za vás a vždycky chceme, aby to byl takový jako rozdíl, aby bylo přece jenom z čeho vybírat, protože kdybychom vám sem posadili dvojčata, tak asi by to k ničemu moc nebylo. Vaším úkolem je si někoho dneska vybrat. Jít s ním třeba aspoň na kafe, když to půjde, nebo na procházku, popovídat si a pak nám dát zpětnou vazbu, jak to dopadlo. Nebo do kina. A nebo do kina, no, který zatím ještě nejde, ale snad už to půjde. Otevřou. Jo, otevřou, to je pravda, otevřou. Tak, pojďme k vám. To, že jste Marta, to už všichni vědí. Odkud jste přijela? Já jsem přijela z Opavy a přijela jsem proto, protože se cítím hrozně osaměla. Fakt? Ano. Taková jako energická žena osaměla? Ano, možná to tak nevypadá, ale prostě fakt, jako vnitru jsem prostě strašně sama osaměla a právě proto, že mám rada lidi, společnost a chybí mi doma prostě to obětí, prostě těšit se na někoho, tak jsem prostě už zašla až tak daleko, že jsem si dala jakoby k vám jako inzerát. A možná se na mě usměje štěstí a potkám to toho pravého, nebo aspoň s přivysněnou duši. Víte, ono se říká, že někdy je dobrý najít na začátku alespoň kamaráda, protože z toho se taky může vykřesat potom láska, vztah. Může. Jste člověk, který věří na osud? Já nevím. Já to opravdu nevím. A vaše nějaké seznámení, které jste zažila, určitě jste v životě nějaká seznámení zažila, které bylo to, které si pamatujete ze všech úplně nejvíc? Je to nedávno. Já myslím, že budete vzpomínat třeba, ne, a když mi bylo 15. Ne, je to nedávno a byl to úžasný, nebo vlastně je úžasný člověk a budu ho mít jako vždycky ráda, ale prostě to nedopadlo. Mm-hmm. Nefungovalo to? Z mojí strany ano, ale z jeho ne. Z jeho to nešlo. Nešlo to překonat. Prostě chemie je chemie. Chemie je chemie. Prostě, tak jasně, tomu člověk neporučí. Člověk srdci fakt neporučí. To prostě nejde. A když to tam je, tak je to super, ale když je to jenom z jedné strany, tak je to prostě špatně. No. Martin, jaký by měl být vlastně ten váš protějšek? Já mám totiž ráda hrozně srandu. Takže já bych chtěla, aby byl zábavný hlavně. Takže jedno, jak bude vypadat? Celkem ano. Fakt? Já nemám vůbec nějaký prostě mustr a ten musí být vysoký, já nevím, štíhlý, vůbec. Vůbec, prostě to takhle nemám. Víte, co nás zarazilo? Ano. Že vy jste říkala, že hledáte partnera ve věkové hranici 20 až 55 let. To jako fakt? Ano. A mi to prostě jedno, jestli to bude mladý, nebo jestli to bude to muž starší než vy. Jste žena. Ano. Neměl bych se ptát na věk, ale... Je mi 44. To je hezký věk. Jo. To je hezký věk. Jako je to fakt, že je to vyzrálý věk, že já už vím, jako fakt už vím, co bych jako chtěla. A co byste taky nechtěla? A co bych taky nechtěla, přesně tak. Když přesně bych vzal tak. To, co byste nechtěla? Třeba? Já bych hlavně nechtěla chlapa, který pije. Kamarádi, takové to povalečství a že jenom vždycky na něho čekám, prostě
mám uklizeno, navařeno a čekám, kdy se vrátí a že se vrátí zase jako by z té hospody. Hmm. A že vždycky dá přednost té hospodě, než a prostě mi. Hmm. Jasně, jasně. Že promarní ten společný přesně čas. Přesně tak, přesně tak. Je něco, co byste si u svého protěžku naopak moc přála? Jako aby já bych si strašně přála. Kromě té legrace teda. Jo, a já totiž miluju kolo, takže fakt výlety na kolech, plavání, dovolené, strašně ráda šnorchluju. Takže Egypt, jo. A fakt, jo. No, za měsíc frčím. To je super. No, takže fakt jako voda je takový, kolo a voda, no, aby prostě měl rád ten sport. Tak to asi tam to zajedete spolu, do Egypta, no, potopíte se korály. Jo. A taky jsem měla jako můj největší sen, byl no. ten zaplavat si s delfínem. No, takže vlastně jsem pořád zjišťovala, kde toho delfína seženu a všechno, tak jsem sehnala. Splnila jsem si sen, našetřila jsem si na to a jela jsem do Turecka, do Alanie. Byla to Selania a tam jsem plavala 30 minut s delfínem. Nekeke. No. A dobrý to bylo? Úžasné. Ale to musí být strašný dobití baterek. Takhle jsem ho objímala, pusinkovala jsem ho, vozil mě. Úžasné. Ale to byl možná nejlepší parťák vašeho jo. života. Teda zase na druhé straně. No. Měla jste si ho vzít domů. No. to přehání, to si ne, bylo to fakt úžasné. Fakt, jak si člověk splní některé sny, tak tenhle byl jako úžasný. No. To je bezvadný. No. Z vás čiší energie, to musím říct, to je tak nakažlivý. Já bych byl strašně rád, kdyby diváci doma tu energii cítili a kdyby prostě hlavně muži, kteří sem dneska přijdou, tak kdyby to ocenili, protože já vám musím říct, že oni dva už poslouchají, co vy říkáte. Fakt, takže jo. už znají váš hlas, už ví úplně všechno. Ta naše seznamka je ještě specifická v tom, že vlastně nikdo z vás se navzájem neviděl. To znamená, že vy nevíte, jak vypadají muži, které jsme vybrali. Jsem napjata. Oni zase neví, jak vypadáte vy. Jo, akorát jsme prostě propojili všechny ty přání nebo všechna ta přání a ty parametry, které jste si nastavili. Martin, profese, zájmy, koníčky, co děláte, čím se živíte? Celý život pracuji ve farmaceutickém průmyslu. Super. A dělala jsem, když to tak jako mistrovou a strašně mě to bavilo, práce s lidma. Ale teď jsem dostala lepší pozici, teda pro mě, a dělám jakoby taky v takovém podniku, ale už dělám ve skladě a na dopravě a to mě strašně baví, protože jsem jako komunikativní a posílám kamiony do celého světa, takže jako krásný, úžasné, fakt hrozně příjemné. To je super. To je a super. Ještě jsem měla fakt velké štěstí na lidi. Kolegy v práci. Kolegy v práci. No, tak to je nejlepší. Když se člověk do práce těší, to máme společný. Já to říkám. Já tam přijdu a oni mi říkají, mohla by ses někdy mračit nebo přijít do práce naštvaná. Jako to je fakt. Tak to máme společný. Já bych taky se někdy. Hele, jako takhle, umím se někdy naštvat, to je pravda. Ale to už jsou výjimečný případy. Ale je fakt, že jsem z Opavy, jo, a jsem v Praze 3 roky. Tak to je super. Takže i ta moje mluva je vždycky pobaví a jednou jsem se jich zeptala, mojí kolegyně, hele, a jde vidět, že jsem z Opavy, ne vůbec, jako vůbec to není slyšet. Takže jako i takové příjemné věci tam jsou. To je super. Jde vidět, že jsem z Brna? Já to nepoznám. Pak? Já nevím, no. To je dobrý, to bych musel říct jenom rožní a zhasní. Tak to jsou takové ty naše věci. No ale dobře, tak to jsou hezký věci. Koníčky zájmy. Jak už jsem říkala, prostě kolo, sport, plavání. Fakt, takže to je takový, už tam není nic jiného, jako kupování kabelek a lodiček a tak dále. Máte tenisky, máte krásný. Nesnáším nákupy. Fakt? To je právě další věc, kterou bych chtěla po partnerovi. Jo, protože já prostě do obchodu jednou týdně a to jako prostě. A to jako že musím potraviny jako nakoupit, nemusíte, můžete si je nechat poslat už dneska. To je pravda. Ale fakt vůbec ani hadříky, nic, prostě nejsem na to vůbec. Fakt. A to hodně ušetříte.
No, nevím. Ne, ale... Já to zase utratím jinde. Ale dobře, protože potom šetříte a cestujete třeba, tak užíváte tak, si toho života. Ale právě ušetříte na takové té marnotratnosti a plníte si svoje přání a sny. A to je hrozně hezký. Jako. No, tak to já teda jako musím říct, že to budou mít pánové dneska asi nezrovna lehký. Hrozně bych ocenila, kdyby chodili nakupovat. I hadříky. Klidně. Jako, že jim jenom teď, řeknete... Pardon, v době covidu jsem opravdu si objednávala teda ty hadříky přes internet a dobrý. No, takže úplně... Já si musím taky. Člověk zjistí, že ty obchody vlastně nepotřebuje. Teďka se rouhá malinko, ale je to tak, kolem mě spousta přátel zjistila, že nemusí chodit nakupovat. Hmm. To je super. Všechno vám přijde, když to náhodou nesedí, tak to zase pošlete zpátky a je to vlastně bez problému. Marto, lásky. To je to téma, protože přišla jste se pokusit o štěstí. Říkala jste, že to poslední, co bylo nedávno, nevyšlo. Ale jak je to se vztahama? Jak je to vlastně s těma dvěma čtyřkama? Protože člověk do té doby došel a má za sebou nějakou historii vztahovou. U mě je jedna chyba. Já to vím, jsem prostě extrémně si myslím přecitlivěla. Hrozně si věci beru. Ani to tak třeba není, jo, ale prostě jsem, já už jsem prostě taková, jo. A můj první vztah bylo manželství, které trvalo rok. Jenom rok. Jenom rok. Ale máme syna, Tomáše, kterému je dnes 23. A manžel bývalý, prostě fakt stalo se. Našel si kolegyni v práci a rozešel se se mnou přesně, když měl syn jeden rok. Ale ustála jsem to, bylo to těžké, ale říkala jsem si, tak život je dál a měla jsem v hlavě, tak už zůstaneš s Tomem sama. Ale byla jsem ráda, že nejsem sama, protože to dítě vám dá hodně. Jo, to roční dítě je prostě, to jste zalitý tou láskou, to určitě. Prostě tak je. No a za čas jsem si našla dalšího partnera, který byl hrozně hodný, opravdu byl jako takový něco pro mě. Po 3 letech vztahu se nám narodila dcera, bylo to takové těžší, protože byl hodně na cestách. Pracoval mimo republiku a pak jsem nakonec zjistila, že on sám si podal inzerát a dopisuje si a schází se s různýma ženama. Až takhle? Až takhle. No, takže jsem to ustála, ale, jo, ustála jsem to a jeli jsme dál, ale jediné, co mi na tom vadilo, že já jsem se vlastně celý život, my jsme spolu byli 18 let, jo, což to není dobré, jako málo, a já jsem byla vždycky ten, který se jakoby prosil. Prosím, jo. Pořád jsem si říkala, já si prostě tu lásku jeho pořád vyžaduji, pořád ho, to přece tak nefunguje. A už mě to tak jako by přestalo bavit, že jsem byla ta, která pořád chce. Žadoní. Dolízá vlastně. Jo, dolízá, jo. A co měl jako fakt velkou špatnou vlastnost, která vlastně rozhodla. On byl hrozný... mě peskoval, nevím, teď... Diktátor, přesně. Ano. A bude to přesně. A, to se divím, že jste to vydržela 18 let. No, jako nebylo to ze začátku, tak jako nebylo to tak jako strašné, jo. Ale například, zamkla si branku jenom na jeden západ. Jo, prostě, a to jsou takové, a když už bylo 20 takových věcí, říkám, tak jsem tak špatná, jsem prostě tak jako... na tom, jo,
připadala jsem si i taková méně cena. Jasně, a já jsem vždycky přišla třeba z práce, byla jsem veselá, prostě to, a mě sejmul mě prostě blbě naklizená myčka, nebo prostě něco, jo, taková, takže tohle bylo rozhodující, že jsem to ukončila. Jaký je to ukončovat? Hrozné, hrozné. Hrozně mi chybí. I přesto, jo, protože jsem sama teď, už asi třetí rok, takže je mi opravdu úzko, smutno, brečím večer, jo, a proto jsem se i rozhodla, že si podám fakt tu seznamku, protože je ten covid a moc se s lidma člověk není neví, ten ne? kontakt, není, no. Takže jsem to takhle udělala. No uvidíme, co bude. Uvidíme, dobře, co bude. Dobře. Každopádně musíme také říct našim divákům, že kdyby se někdo cítil stejně tak jako vy, ať už je to žena, ať už je to muž, tak samozřejmě můžete napsat nám e-mail, tam stačí jenom napsat chci se seznámit, potom už se spojíme a doladíme nějaké ty informace, které potřebujeme vědět. Je to seznamka@barandov.tv. Tak to je jenom informace pro diváky. Tak začneme. Můžem. Začneme. Necháte to na mě, koho pozveme jako prvního? Určitě. Fakt? Tak pozveme, já vám ani nebudu říkat, jestli je starší z těch dvou, nebo jestli je mladší, to vůbec. Ani vám nebudu říkat, jestli je celkově větší nebo menší, to vůbec. Ale pozveme Kamila. Kamile, prosím. Dobrý večer. Já vás zdravím, dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Ahoj. Těší mě. Mě taky. To je taková vzácnost podávat si ruce. Já jsem teďka normálně... Já jsem řekl, chlap, který prostě podá ruku, já podám s tím covidem, že jo, takže... Jasně, jasně. Ale to... zase je pravda, že musím říct, my tady všude máme dezinfekce a takové ty věci. Nosíme i respirátory, to zase musíme říct našim divákům, protože je nemáme potom už na natáčení, tak to je taková ta výhoda a výsada natáčení pořadu. A taky musím říct, jaká by to byla seznamka, kdybyste teďka měli každý z vás respirátor. To byste ani nevěděli, jak máte velkou pusu a jak máte hezký zuby třeba. Tak. Marti, první dojem. Super. Hrozný sympaťák. Jako hezká, opravdu. Mně se ta ženská líbí, no. No, já se vrátím, Kamile, k tomu, no. Co tady zaznělo, tak jako nenápadně. Ale zaznělo tady, že dva muži poslouchají to, co Marta říkala. To znamená, je fakt, že jste poslouchal, co Marta říkala. Já se musím chytit teďka první věci a odpuste mi to, že jsem nevychovaný. Kolo. Miluje jízdu na kole. No tak jako já kolo mám rád, ale to elektrický, Honzo. Jo, rozumíte? Já spíš jako... Já si myslím, sportovní... kdo bude rychlejší, pardon, jestli vy na tom šlapacím nebo na tom elektrickém. To nevadí. Já budu na tom elektrickém kole, no. Takže jako sport jako... Mám spíš radši procházky, elektrický kolo, nějaký ty tury, ale prostě nějaký ten větší sport, to je prostě pro mě katastrofa. Fakt? Jako španělská vesnice pro mě, no. Jasně, jasně. Já taky jsem nemocnej, že jo, protože jsem jako teda diabetik, takže jsem i nemocnej. Takže i z tohohle důvodu, no. Vysoký tlak, takže opravdu to dá mimo mě. Já mám nízky, takže to je v pohodě. No, to je dobrý, ale. Ale nadměrně. Fakt? Já jako i kolabuju. No, jo? Jo. Mi tak pak jako i běží ty, když... Tak no. To zase kamer jako chytí. Takže náruče, říkám, takže je to zase... vyvážené prostě. To je bezvadný. Kamile, já budu brát zatím pár takových jako extrémů, které tady padly. Alkohol. Ne, nepiju. Já alkohol nepiju, to není moje, to parketa. Já ani pít nemůžu, takže... Mm-hmm. A nikdy jsem tomu neholdoval. Takže. To super. Kamarádi? Hospody. Kamarádi, hospody, to už vůbec taky ne. Teď jsem se trošku, já jsem hodně usazený člověk, už mi neky není 20, takže se spíš hodně věnuju práci a doma. Když už teda říkáme, jako už mi není 20, tak kolik je Kamilovi? Mě je 43 let, Honzo. 43? Marto, já si myslím, že jako, jak jsem slyšel, že to bude 44, takže... Paráda. Paráda. Jako tím, že je mladší, tak mu vlastně člověk může dát sem tam políček, jako výchovný. A mi se líbí, jak se krásně směješ a že jsi strašně veselá žena. Jo, děkuju. Já bych chtěl být tvůj srdce šampion. A já bych zase řekl srdce šampion, já si vždycky dělám legraci tady z těch věcí, protože já šampion nikdy nebudu. Ostatně důkazem toho je, že jakýkoliv svátek, který existuje, tak já prostě tak nějak přehodím vyhybku a skončím v nemocnici, ale to je mimo děk. Kamile, ano. Koníčky, zájmy, profese,
kolik peněz na účtu? To teďka přeháním, promiň. Takže ne, já se teda hodně zajímám o historii vojenskou, takže mě hodně zajímá historie vojenská, zámky, hrady, prostě okolí Šumava a takhle, takže tomhle se jmenuju, pracuji teda jako sociální pracovník sociálních služeb v domě důchodců, takže se starám vlastně o babičky a dědečky. Tak krásně. Jo, takže já ještě posledním rokem, nebo poslední dva roky jsem se staral o svou maminku, kterou byla imobilní, která bylo 82 let a teď mě nedávno mi opustila, takže i tohle prostě je hodně na bázi, že časově to vychází, že jsem vlastně od rána do večera s těma lidma a nějaký ty vona jako tam jsou samozřejmě, ale hodně tomu se spíš dám hodně času v té práci. Je to zároveň i útěk, protože jste prostě sám? Jo, je to útěk, protože víte co, když jsem se o to staral o tu mámu, tak se vlastně byl s ní. Ano. Jo, i když teda už byla i starší, že má tam stařeckou demenci a tady to, takže prostě, ale pořád jsem s ním komunikoval a byl jsem s tím člověkem 24 hodin, že jo. Takže, rozumím. Tam šlo hodně věcí, hodně stranou, Honzo, jo, za začátku prostě jsem, proto fakt to byl jenom nákup, domů, prostě přebali tohle, tamhle to, prostě jako když jsem to oplácel, když jsem byl já malej, a moje máma prostě se o mě starala, tak teď jsem to oplatil tenkrát já. Tak krásné. To je krásné, fakt. Krásný. Odkud jste přijel, Kamile? Honzo, já jsem přijel z jižních Čech, já jsem takový, jestli znáte pohádku Pyšná princezna, že jo? No, takže známe Hluboká. Ne, fakt, přímo, tak máte ne, ho, ten Iva. No, budete se divit, jako ten rod tam byl, ale nejsem teda kmenově, teda nepatří ten strom k tomu. Ale v ruci je to, písek. Jako nejsem teda Schwanzumberg, příjmením to ne, ale prostě ten rod tam byl, no. Nevadí. Ale je to dobrý, že jo, takový jako... Hele, být blízko Hluboké je taky fajn, jako jo, to je takový ten dobrý pocit. Já vždycky říkám, že energie toho místa, kde člověk žije, nebo který si zvolí, že bude bydlet, musí si tam najít prostě nějakou tu vazbu. Jo? Já můžu se říct, co tam je na Hluboké, no ta Hluboká je prostě, teď ji tady nechci jako vycholovat, ale je tam opravdu klid. U nás je tam klid, to je prostě na bázi, prostě, jo, vyjdu ven a jsem v parku v Zámeckým, jo, takže jasně. Opravdu. Musím se zeptat na jednu věc, která ano. Je docela zásadní. Marta je z Opavy, ale pracuje hodně v Praze. Vy jste zase z jižních Čech, z Hluboké. Kdyby to náhodou vyšlo, mě by zajímalo, kde budete randit. Budete randit v Opavě, v Praze nebo na Hluboké? Tak já bych určitě prvněž teda bych pozval tě na Hlubokou, protože tam je co ukazovat, takže já bych chtěl první rande vybo, abych tě mohl pozvat na romantickou, prostě večeři u mě, prostě víkend, příjemný. Takže super. Jako... To je dobrý, to je hezký. To zní fakt dobře. To číslo toho účtu, to jsme teda... Jo, ne, ten číslo účtu, takhle, no. Ne, číslo účtu nepotřebuji, to nikdo bez ní se posílat nebude. To, ten stav konta, ale to bych vynechal. Spíš se zeptám, jak žijete, jak bydlíte, jestli... Takže tam... já bydlím v bytě, v paneláku, v bytě 2.1. Mám teda malýho pěska, teda ještě, no malýho, je už 13 let, ale je to takový kříženec, takže... Jak se jmenuje? Miška. Tak krásně. Fenka, no už je to, takže to starší Fenka, ale mám ji rád. Marti, vadí vám zvířata? My jsme měli Bena, ne, miluju. Prostě a psi, to je prostě, jo. Super. Takže jako opravdu u nás je krásně, takže... A potom třeba i v Praze hrát, do Prahy přijedu, takže... Super. No a to nejdůležitější, jak je to se vztahama? Jak je to s láskou u Kamila? Tak já jsem ty vztahy, měl jsem teda jeden dlouhodobý vztah, pořádně teda, nebo tam teda v tom žádné dítě. Mm-hmm. Ona měla teda ve svým zbývalýho vztahu. No ale nevydrželo to, no. Zkrachovalo to, protože jsme si potom přestali rozumět, to byly hádky a tohle. A ona, já jsem teda hodně žádl na to jeho syna, že spíš dávala přednost tomu synovi, jo, než našemu vztahu, takže... Já to jsem tady zároveň chápal, ale... Jo, takže to na té bázi se prostě jsme se rozešli, no. Teď, když vezmu, Marta má dvě děti. To už jsou dospěláci, mm-hmm. Vlastně. Jsou víceméně samostatní. Vadí to nebo to nevadí? Ne, nevadí. Teď už nebude žádný? Teď už. Tak je to už, která říká, že už má teda syna velkýho, že jo, takže jsou z té bázy toho. Dceru taky. Takže já si myslím, že ne, že by to už nepřekáželo naší lásce. Už mají jakoby své životy. Tak, to je super. Znám to z vlastní zkušenosti. No, jako základ je to fajn. A Marti, čeká nás ještě jeden. Má přijít mladší nebo starší, než je Kamil? Mladší. Mm-hmm. A Kamil věkově jo? V pohodě. Úplně v pohodě. Takže jsme se trefili. Myslím si, že jsme se trefili. Šli jsme do extrému, protože tady Jonáš. Jonáši, prosím.
Zdravím. Dobrý večer. Zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý ahoj, večer. Dobrý večer. Ahoj. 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 No klidně si můžete podat ruku. Ono to vypadá tak zvláštně tady, ale ano. Potom zase použijete dezinfekci, je vám to jasný, abyste byli v pořádku. Jonáši, vy jste vlastně takový Benjamínek tady, ano, to musím říct na rovinu, ale já jsem to tady říkal před chvílí, že vlastně my jsme volili tady to seskupení podle toho, jaké jste si nastavili parametry. A ty parametry všichni splňujete, i když to může působit zvláštně. Ale zase na druhé straně, v našem okolí a v našem pořadu už bylo tolik žen, který měli partnery mladší než svoje vlastní děti, že jsme tomu vlastně nepřikládali význam. Na druhé straně měli jsme tady tolik mladých mužů a dívek, kteří měli podstatně starší partnery nebo partnerky, než jsou jejich rodiče. Takže jediný Kamil vlastně je tady tak jako říkajíc správně. Je nejmladší to. Tak, ano, je nejmladší. No, je mladší ten nejmladší. Řekněte vám, co? Může mladý kluk 20 lety třeba nabídnout ženě? No. Jestli můžu. Co můžeš nabídnout ženě? Takový starší, mladý kluk, který co nabídne starší ženě? 20-letý kluk, no. No, je to pravda, sice. Tak asi třeba jsem míň výdělečně činej než Marta, samozřejmě, to, ale... To si myslíš, že třeba ne, ale ne, co můžeš nabídnout, tak. Co můžu nabídnout? To není o penězích třeba, že jo, málo finančně, to já si myslím, no jasně, že to není jenom o penězích, tak ono to jde o tom, aby nám spolu bylo dobře celkově, že jo, jako, víš co, jsem mladý kolouf, prostě všechno mě čeká, já můžu... Jo, takže ty myslíš, že to je z tý strany sexu teda. No to jsem úplně neřekl, samozřejmě, tak jsem mladý kluk, tak myslím taky na tyhle věci, samozřejmě jako sexuální zážitky a tohle, ale mít starší partnerku pro mě by mi to třeba znamenalo nějaké zkušenosti do života, protože už vlastně od mých 16 let, nebudu se tím tajit, netajím se tím, jsem na starší ženy. Aha. Nikdy bych si nenašel vlastní vrstevnici teda. Jasně. A mít mi rodina dokonce, nevím, co mi tak popadlo. Takže prostě maminka tak by nehubovala jako, že... Já myslím, že ne. A rozhodovalo by, co by říkalo okolí, Jonáši? Ne. Je to v podstatě můj život, samozřejmě mám rád svou rodinu. Mm-hmm. Když mi řeknou svůj názor, beru to, ale pořád je to můj život, ne jich, takže bych se rozhodl sám. A co kamarádi třeba? Kamarádi hodně mě za to odsuzujou. Co si budem, Honzo, jo? Hodně jako do mě jeli v podstatě, protože že jsem prej nemocný, že jsem na starší ženský, že si nikdy nenajdu jako svoji třeba 20-letou holku a takhle. Vyčítali mi to, že to je nechutný, tohle z toho. Já jsem vždycky nad tím tak jako pokročil ramenama, mávnul jsem nad tím rukou, říkám si jako proč ne, no. Ono, já říkám, že se některé věci stírají časem, protože partneři, když spolu jsou, a znám takový partnery, že najednou žena, která je starší, vypadá mladší než ten mladší muž a podobně. Ono to tak prostě funguje, ta energie se prolíná a ono se nabíjí to fakt... To. A fakt je to takový, že se to propojí hrozně, jo? Hrozně se to propojí. Nebo může se ho zeptat, Marty? No, jasně. Hele, Marto, co ti může nabídnout takový tam mladý kluk 20 let? Když teda, možná se děti, to je nějako není rejpání do tebe, ale když tobě je 44, mimo třeba 20, nebo teď nevím. Nevíme, kolik je Jonáši? 22 mě. 22. Co ti může nabídnout? Tobě? Spíš to je to otázka na mě, ale spíš se tam tebe. Mi nabídne takové to mladistvé, takovou tu šťávu, kterou jako už jsem jakoby ztratila, protože tím věkem, tak člověk už jakoby je v takových zajetých kolejích, nebo prostě stereotyp. Už ten život, ano, přesně, stereotyp. A jako fakt mi imponuje jakoby to mládí, fakt jiné názory, jiný pohled na život, jo. Takže jo, jako jasně, to, no, ale... jo. Hele, ono to začíná, já se ho nechci zastávat, ale začíná to jako hudbou. Je to o tom, že vymýšlejí mladí lidi nápady, který vlastně člověka ani nenapadnou. A teď myslím fakt i třeba extrémní výlety, adrenalinové sporty. Ono to začíná potom ale i opravdu různýma aplikacema v mobilních telefonech a podobně, který já vždycky jenom koukám. Můj muž jako co prostě doma koukám a vůbec nevím, na co to je ta aplikace, jo, ale ono to funguje. Ale já si myslím, že i v tom věku 40 let nebo to taky dokáže takový... Já třeba jsem ještě pořád třeba klukem, že jo, ve 43. Ale to já ve 54 taky pozor, to já nás budu bránit zase. To se říká, ano. Čím starší, tak se vrací zpátky do puberty ten člověk. Jasně, že jo, to je taková... Ale zase je pravda, že až Jonášovi bude 44, je pravda, že teda ano, holčička už bude trošku starší, ale ono najednou v té fázi to může vypadat, že jste vrstevníci. To tak prostě jako je. Jonáši, odkud jste přijel? Z Příbrami. Z Příbrami. Zájmy, koníčky a všechny tady ty věci.
hudba. Hraju na klavír vlastně od 8 let. Ale. Takže ještě jsem si vystudoval vlastně konzervatoř klavírní, kterou mám hotovou, takže bych Pecka. Se tímhle s tím chtěl věnovat. No a jinak, sport, jízda na kole, i cestování jako výlet do Egypta, proč ne? On ví, kam bude říct. Právě to je ono, no. Jako já taky, hele, jako typ a jdu do Chorvatska, že jo, takže no, jasně, to ono, ale no, prostě... To bylo takovej tamnička. No a jinak, šipky ještě hraju rád, jako závodně se snažím, no. Tak, no. A co holky? Holky, no. Kromě teda těch parametrů, co jsme si řekli, byla už nějaká ta starší žena teda? Starší, jako ve vztahu, ne. Měl jsem vztah 2,5 roku, to vlastně bylo od mých 17 do mých 19 let, skoro 20 teda. Jasně. A to byla holka stejně stará jako já. A tam jste zjistil, že to nefunguje. Tak, pak to nefungovalo, tam se staly pak ještě jiné věci, které bych asi úplně neříkal tady, jako, protože jste, jako, no. A potom... Jaký? Dobře, tak zeptal jste se, tak vám to řeknu. No, začal mi pak spát s mým nejlepším kamarádem, takže no, začal mi podvádět, že jo, takže mě to samozřejmě sejmulo, ale řekl jsem si, že jako nebudu si kazit život, jako tímhle s tím nechám to bejt a přijde další, prostě jsem mladý kluk, všechno mám před to sebou, je, že jo. To je právě ten extrém, kdy vlastně lidi se ještě hledají a je to to, Marto, co vy jste vlastně říkala, že jako pak se člověk najednou ustálí, už ví, co chce. A taky ví, co nechce. A to se mi zase jako Jonáši líbí, že si člověk řekne, jasně, tak nechci vrstevnici, protože ta pořád bude ještě něco hledat. Ta starší žena, ano. Teď jsem to chtěl právě říct, že jako o to moc nehrozí, protože už má jasno ta starší žena, mě by to i nějak mohlo pomoct něčem a jako tak, no. Nebojíte se toho, co je pro život důležitý a to je právě to postarání se o ženu, o rodinu, touha potom mít vlastní děti a tak dál a vy byste víceméně už jenom tak nějak dostal dvě děti dospělí, které jsou starší než vy vlastně, teda jeden případ, syn. No, nebojím se toho, jako je to výzva trošičku pro mě, kdybych měl jako starší partnerku, ale nebojím se toho, jo. Dal bych do toho všechno. Marto, jste nesvá nebo jste svá? Jak to na vás působí? Jsi překvapená, ne, trošičku, jako, takže to takhle... No, já bych řekla, že ani ne, jako... Ale já bych měla, Jonáši, otázku na tebe. Ty chceš děti? Protože já už nechci děti. Jo, to je prostě opravdu Jasně. věc, kterou říkám na rovinu, já už děti opravdu nechci. Chápu. Já si myslím, že ty bys ještě mohl mít děti, že jo, v tom... Určitě mohl. No, takže já jsi mladý člověk. Dneska, tak je mi 22, tak ještě mám čas na děti, jako určitě bych je jednou chtěl, starší, ale... Jsou i muži starší, že třeba i 70 let, tak ještě mají taky dítě, že jo, takže já si myslím, že... Samozřejmě dneska hodně lidí děti nemá, takže kdyby Marto nechtěla, tak já to budu respektovat. To třeba říkáš teď? Na druhé straně zase... Můžu to, pardon. Ne, jenom jsem chtěl vložit jako a podsunout malinko, oni přijdou děti k Martě do rodiny, budou to vnoučata jednou. Ano. To tak je. A je to ideální stav, to si člověk jenom půjčuje. Přesně. Taky se na to těším. Tak, je to ideální, ale já jsem vám skočil do řeči. Tak. Víš co, to by to třeba, kdyby si třeba ti to vyšlo a teď opravdu s tou partou, kdyby si nemohl dítě, že by ti to jednou určitě vadilo. Jo, jednou by ti to vadilo, že nemůžeš mít s ní děti. Nevím, já jsem toho názoru, že... A Kamile, vy, který nemá děti? Nechybí vám děti? Tak samozřejmě, ale já si říkám, děti, já nevím, no, jako já už asi taky ne, no, to už. Ne? Ale ne, jako nebránil jsem se samozřejmě tomu, jasně, ale... Jasně, nejsem tak starý ještě, že jo, takže, ale nevadilo by mi to, takže... Takže jo, ale když by to, já by to taky respektoval, no. Marti, máte závěrečné slovo, jestli se chcete zeptat obou mladých mužů. Říkám schválně mladých, oba dva jsou mladší než vy, promiňte. Jsem netaktní. Chtěla jsem se zeptat, jestli opravdu hledáte vážný vztah, protože já jsem tady šla do toho opravdu proto, že chci mít opravdu vážný vztah a ne jenom flirt. Opravdu ne, fakt ne. Tak jako to je taková fakt jako moje otázka na vás. No tak. Za mě ano, protože ještě pořád bydlím s rodičem a už bych se pomaličku chtěl jako postavit na vlastní nohy, mít do bydlení sám, nebo sám s někým teda samozřejmě, že jo, takže za mě jo. Já určitě chci vážný vztah, protože samota je hrozná, když prostě jsem se člověk je sám, takže určitě vážný vztah a nahledám prostě ženskou na jednu noc. Hezký. A jak jsem říkal, prostě chtěl bych být tým srdcem šampion, jak říká Honza, šampion.
takže když dáš přednost mě, budu rád. Martin, já vím, že to je strašně těžký a je fakt, že během pár minut si člověk nenajde partnera na celý život. To úplně neočekávám. Na druhé straně je fakt, a to jsme si řekli už na začátku, že je dobré si vybrat jednoho z nich, protože můžete jít na kafe, předáte si kontakt. My ani nezaručíme to, že si nepředáte kontakt s tím druhým, to už je ale na vás. Ale podstatné je, že jeden z nich zase po těch schodech odejde. A necháme si tady jenom jednoho. Takže to teďka uděláme lišácky. Komu poděkujete a pošlete ho po schodech pryč? Já poděkuju Jonášovi. Dobře. Jonáši, děkujeme, že jste přišel. Mějte se krásně. Utíkejte, utíkejte. A ještě, když se zastavíte, zeptám se a položím jednu otázku. Ano. Teď to nevyšlo. Zkusíte to ještě příště? Zkusím. Super. Tak, hele, Kamil. Teď jsem překvapený, no. Jsem se nečekal, že zrovna vybereš tam, je. To jsou překvapení. Ale je to, jako je to milý úplně, teď si vidíš, že červenám trošku, nebo prostě to. Ale jsem rád. Hele, mně se hrozně líbí, když vidím před sebou velkýho chlapa, jak jihne. To je... Jde blaženo země, já to mohu, to asi on to země cítíte, že jo? Jasně. Ne, protože musím říct, Marta, já si dokážu představit, jak je pohádka a nemusí krajet ani cibuli a bebrečet, jako jo, u té pohádky, nebo u nějakého romantického filmu, že? Přesně. A já mám teďka ten pocit, že když budete doma třeba spolu, a to už teďka teda úplně jako přeháním, už jste doma na hluboké a prožíváte ten hezký večer, jak budete plakat? Fakt, jako. Já opravdu ti slibuji krásný víkend romantiky. Děkuju. Těším se. Dobře. Co si o toho slibujete? Marto, jaký je to rozhodnout se vlastně? Ono to musí být strašně těžký, někoho odmítnout a veřejně ho odmítnout. No, tak jako já jsem třeba slibuju si opravdu, jak říká, že se seznámím s člověkem, protože z něho srší strašná dobrota. Mm-hmm. A to je prostě voda na můj mlýn. Jasně. Jo, takže se... Nevadí to kolo? Nevadí to elektrické kolo? No to elektro, no, tak co? Vždycky jde nějaký kompromis ale udělat. Když mi budeš vyvařovat dietně, diabeticky, tak a já ještě nějaký tequila schodím, tak budu to, vemu ale to i normálně tím hořkým kolem. Já myslím, že Marta je motivace docela dobrá. Jako... Je motivace, to mám motivace na nahubnutí. Zeptám se vás ještě na jednu věc. Věříte opravdu, a teď to bude znít trošku zvláštně, ale věříte na lásku? Jo. Fakt. Já věřím na lásku na první pohled, Honzo. Stoprocentně. Myslíte, že není láska na první pohled? Já si myslím, že je láska na první pohled. Určitě, určitě. Existuje. Existuje a dokonce můžu říct, že to může být láska trvalá. Mám to z vlastní zkušenosti. Tak. Je tu závěr. Přišla jste s úsměvem. S velkou dávkou energie. Splnilo to alespoň z takového kousíčku to, co jste čekala, to, splnilo. Že... Fakt jako jo. My jsme se báli, a říkám to na rovinu, Kamile, vždycky je strašně těžký, když víme, jak každý člověk vypadá a spousta lidí jedná povrchně, protože je pro ně důležitá krása. Vizáž. To vizuál. Někdo, můžu vás zkusit to říct, no, to prostě někteří prostě vidí, jo, tlouštík tady to, ale neví, jaký jsem. Jasně. Jo, nevidí ve mně, co to... Kamile, to... na druhé straně může být někdo, kdo je extrémně štíhlý a takových lidí je taky spoustu a může sníst 20 knedlíků 4x za den a prostě žádný kilo nepřibere. Hmm. To je, každý z nás máme nějaký ty svoje anomálie, jak já vždycky říkám, ty nedostatky, nakonec pak je to o tom, že si to lidi navzájem řeknou a milujeme toho druhýho právě proto, že je takovej, jaký je a to si myslím, že je nejdůležitější. Hmm. Co vy, Kamile, vy jste šťastný? Spokojený? Já jsem jako šťastný? Mm-hmm. Jo, jsem. Jsem mám radost. Dám ti první, poslední, jak se říká, myslím to, hodně lásky v sobě a i ty péče. A já budu strašně rád, když se ozvete, jak Určitě. To pokračuje, jak to dopadlo a taky jsem zvědavý, co udělá ještě Jonáš, případně jestli se ozve nebo neozve, to už záleží. Budu vás informovat. Dobrá, hodně štěstí přeju. Děkuji. Oběma, hodně štěstí a díky, že jste přišli.
Přátelé, to byla naše dnešní seznamka. Musím říct, že teda nad očekávání velice příjemná. Já zopakuju to, že pokud někdo z vás by se chtěl seznámit s kýmkoliv, tak samozřejmě můžete psát. Je to seznamka@barandov.tv. Já se na vás budu těšit a budu se na vás těšit zase zítra. Tak si užijte ten klidný dnešní večer.